Vážení diváci, po delší době je tady opět Express. První v roce 2020 a hned bude speciální. Sedíme totiž ve vlaku Arrivy 845-301 z Prahy do Rakovníka a postupně vám tady celý tým Metrobusu představí, co se v nedávné době stalo a v blízké době ještě stane. Takže jdeme na to. ŽDC po spoustě let vypsala tender na zpracování studie proveditelnosti železničního uzlu Praha. Ta má přinést dopravní, technické, ekonomické a ekologické řešení pro zvýšení kapacity pražské železnice. Především se dlouhá léta mluví o takzvaném novém spojení 2, kdyby se městské a příměstské vlaky přesunuly pod zem. Tunely jsou plánovány z Karlína na Smíchov a z Nuslí na Bubny. Centrální stanicí se má stát opera mezi hlavním nádražím a muzeem. Vznikne ale několik nových stanic. Výsledek studie má být známý za 2 roky. Zavedení nových jízdních řádů na železnici zvládli poměrně všichni dopravci dobře. Teda až na jednoho. Myslím... Tu trápí častá zpoždění a poruchy. Další problémy mají její stevardi s terminálem na jízdenky. Proto Arriva vymění přenosné terminály Telmax za ty, které používají České dráhy. Kvůli problémům se již nehezky vyjádřil i hejtman Libereckého kraje, který pohrozil Arrivě vypovězení smlouvy. A nám nezbývá než doufat, že se Arriva zlepší. Centrální komise ministerstva dopravy schválila plán na elektrizaci a dostavbu zbylé tratě z Prahy do Mladé Boleslavy. Počítá se s modernizací úseku Lysá nad Labem Mladá Boleslav město. Trať bude dvoukolejná a elektrizovaná a studie dále počítá se strojnásobením počtu nákladních vlaků v Boleslavi. Také řeší modernizaci stanice Bakov nad Jizerou a zkapacitnění a elektrizaci úseků z odbočky Skály v Praze do Neratovic a Všetat. Celkové náklady na stavbu jsou odhadovány na 32 miliard korun. Pokračování do Liberce stále ekonomicky nevychází a tak Liberecký kraj slibuje financovat další studie. 1. ledna nastala obrovská změna na české železnici. Správa železniční dopravní cesty se totiž přejmenovala a nyní je to jen Správa železnic. Možná si ještě vzpomínáte na změnu loga a vizuálního stylu SŽDC, kdy bude muset SŽDC opravit nová loga, uniformy a další věci. Načasování tedy není úplně šťastné. Uvidíme, jak si na nový název zvykneme. V tomhle expresu nám to úplně moc nejde, ale věřím, že od příštího to bude perfektní. Stanice metra Českomoravská projde modernizací. Vestibul projde kompletní rekonstrukcí, přibudou výtahy, vznikne nový autobusový terminál. O tuto modernizaci a výstavbu se postará developer. Ten postupně zajistí projektovou přípravu a potřebná povolení. Poté dojde k modernizaci nepotřebné okrajové části a konstrukce vestibulu, včetně výstavby výtahů a bezbariérového přístupu. Termín dokončení je na konec roku 2022. Poté vyroste nový autobusový terminál a projekt developera. Pozemek pod stanicí zůstane v majetku dopravního podniku. Stropní desky stanice Muzeum neunesou zátěž tramvají. V předběžném stanovisku to vyhodnotili statici Klocknerova ústavu ČVUT. Před návratem tramvají bude potřeba zesílit stropní desky. Po započatých projektových pracích bude rozhodnuto o přesném postupu tohoto zesílení. Zatím totiž není znám přesný směr a výška kolejí. Dopravní podnik očekává dokončení projekčních prací v polovině roku a zahájení stavby v roce 2022. O rok později už bychom se po této trati měli svést. Náklady na stavbu vycházejí kolem 250 milionů korun. Dopravní podnik hlavního města Prahy získal stavební povolení na stavbu tramvajové trati ze sídliště Barrandov do Slivence. Nejdříve proběhne výstavba nulté etapy, která obsahuje úpravu smyčky sídliště Barrandov a založení nové kolejové větve ve směru do Slivence, kde bude položeno přibližně 40 metrů kolejí. Tyto práce ovšem proběhnou až při výluce kvůli modernizaci kolejového svršku mezi Hlubočepy a sídlištěm Barrandov, která má probíhat současně s modernizací v nádražní ulici. Na tomto úseku se tak bude v ideálním případě naráz pracovat na 3 různých místech. Vydavateli časopisu Československý dopravák se podařilo vybrat částku 700 000 korun na přepravu trolejbusu Škoda 14 TRE z Ameriky. A ta částka byla překonána symbolicky na Silvestra, krátce před půlnocí. Takže už víme, co se ve skutečnosti v Česku slavilo. Na projekt třetímu první přispělo 557 lidí a vybraná částka činí přes 760 000 korun, což je 108%.
Jak jsme již z minulých let zvyklí, jsou po následující 2 měsíce mírně prodlouženy intervaly autobusových linek v Praze. Mírně byly zkráceny nebo upraveny trasy linkám 102, 196, 216 a 329. Od začátku roku je dále prodloužena midibusová linka 117 až do Nových Komořan a linka 186 z Hloubětína do Satalic. Dále je zavedena noční linka 903 z Palmovky do Úřejněvsi a Královic, která částečně nahrazuje linku 959. Linky 227 a 270 nově provozuje ČSAD Polkost. Více informací naleznete na webu Pražské integrované dopravy. Výluky jsou plánovány až na konec ledna a tak jenom zmíníme dočasné odstavení trolejbusu a tím pádem přerušení provozu na trolejbusové lince 58. My se s vámi loučíme a těšíme se na vás na konci ledna. Mezitím se můžete podívat na náš Twitter a Instagram nebo se připojit do naší komunitní skupiny.